Už je to asi pěkných pár let, kdy se současní deváťáci dívali na Večerníčka. V následujícím vystoupení si na tuto dobu zavzpomínají. Tančit s nimi budou děti z první C a první D. Dříve než nám klesnou víčka, těsně před spaním, uvidíme večerníčka, jak se uklání. Pokud vám není moc, dobrý večer, dobrou noc, zamává čepičkou. Z kouzelných hromádek hází lísty pohádek maličkou ručičkou. Nežli brouček složí krovky, ani řekl smím, z televizní obrazovky krokem runcajzím. Loupežník vykročí, s každým pádem zatočí, manku má copatou. Za hvízdá, za píská, vždycky najde si píska, bratu má housatou. Červená se mokomůrka, letí motýlek,